Nazdárek, je úterý 24. marce března 2020, já jsem Honza Kolír a tady to je nejnovější epizoda mýho podcastu. Dneska otázky a odpovědi. Otázky a odpovědi tady nebyly strašně dlouho, protože to není moje oblíbená část podcastu, ale je doba, jaká je, je těžký dostat hosty naživo v úzovkách do studia. Hlavně se to nabízí vzhledem k tomu, že se v té kultuře sice, ale i mimo ní, je strašně moc věcí, o kterých možná hodně lidí nemluví, anebo na ně neodpovídá třeba. Takže jdeme na to, uvidíme, jaký jste mi poslali otázky. Ještě jsem si nečetl všechny, tak uvidíme, třeba budu překvapený. Let's get this started. Hnedka první otázka o kulturistice, zajímavý, takže pojďme na to. Co je na něm nejlepší a co je na něm naopak nejhorší? Osladil Šádek Beran Slavoj. Tak asi to vezmeme po té kulturistické stránce, to bude nejlepší, aspoň nikoho nenaštvu, uvidíme. Takže osladil, co je na něm nejlepší. Nejlepší na něm je to, že dokáže udělat neskutečnou formu, jakou se může prakticky vyrovnat možná jeden až dva lidi na té soutěži, který s Lukášem v ten den závoděj. A to z Lukáše dělá kulturistu, který ho by rozhodčí neměl nikdy přehlídnout. A to je strašně důležitý. Dělá formu, jako udělá za rok jenom pár lidí. Šádek. Nejlepší na Milanovi je to, že může porážet mnohem těžší kulturisty, i přesto, že on má něco málo, nad 100 kilo a 110 kilo nebude mít ještě určitě 2-3 roky. A i přesto poráží ty mnohem větší, zkušenější obry, a zaslouženě. A zaslouženě kvůli tomu, že prostě vypadá dobře, jelikož má neskutečnou kvalitu, separaci, detaily. Má vidět věci, které nemají vidět jeho soupeři a díky tomu, když koukáte na ty prkna a vidíte ty obry vedle Milana, tak vy stejně koukáte na Milana, protože vás prostě něčím zaujme. A to je taky strašně důležitý. Když jsme o to, co je důležitý v kulturistice, tak Pavel Beran, to je potenciál, ještě nevím, jaký má, protože potenciál není jenom o tom, jakou máš kostru nebo kolik můžeš mít svalů, ale u Romana Vevrečana víme, že potenciál je i to, kam tě pustí zdraví, jestli máš silnou imunitu a tak dále, jestli dokážeš vydržet nápor tvrdých tréninků rok za rokem, bez toho, aby se to projevilo negativně na té postavě, aby se nezranil. Každopádně u Pavla Berana tam vidíme neskutečně úzký pas a zároveň široký ramena. A to z něj dělá kulturistu při jeho výšce, který může být větší než kdokoliv z jeho soupeřů, až Pavel dokáže nabalit ty svaly na svůj kostru. Což bude samozřejmě ještě chvilku trvat, ale už teďka samozřejmě se to projeví na těch soutěžích. Když bude stát vedle podobně disponovaných kulturistů a díky tady tomu se ho rozhodčí všimnou. Takže to je na něm ta nejlepší věc. Je to věc, na který on může budovat tu svoji kariéru a pokud by tady tu věc jednou ztratil, tak to bude obrovská škoda. Stejně jako kdyby Milan Čárek napíchal své ramena, ruce a ztratil detaily v tady těch partiích, což věřím, že on nikdy neudělá. A jsem přesvědčený o tom, že to minulost nikdy neudělal, protože to vypadá tak dobře. Slavoj Bednář, on je strašně komplexní. A v podstatě až na jednu jedinou věc, která je na něm fakt nejhorší, tak nejlepší na něm je úplně všechno. Kvadricepsy, hamstringy, ruce, prsa, záda. To jsou úplně brutální partie. V jeho provedení. On má navíc schopnost chodit v neskutečné formě soutěž za soutěží, což se ukázalo v tom loňském roce a on díky tomu uspěl. Uspěl v Americe, v Evropě byl hodnocený neférově jako plno dalších kulturistů, ale hej no, politika. Dřív to bylo naopak, v Americe nefér, v Evropě fér. Teďka v Evropě rozhoduje Kuwait nebo určitá parta rozhodčích a je to škoda. Je to škoda a možná Milan Čárek kvůli tomu už v Evropě závodit nebude, což by byla škoda. Co je na tradě kulturistech nejhorší? Slavoj Bednář má jenom jedinou věc, která je na něm špatná. Možná dvě, pokud to přeneseme ještě trošku dál a to je břicho.
břicho je pro něj veliká slabina už hodně dlouho a on to může částečně zakryt posováním, což je samozřejmě strašně těžký, ale věřím, že to může vylepšit. A pokud to nevylepší, tak je vlastně kromě toho břicha slabina i trošku ten posing. Ale v roce 2019 to bylo lepší, než jsem čekal. A věřím, že pokud letos nějaká sezóna bude, tak to bude ještě lepší. A to by bylo moc fajn, protože v takové chvíli je to skvělý soupeř pro Berana i Šátka. Nemyslím, že ještě pro Osladila, protože Lukáš je braný trošku výš v té Americe, ale kdo ví. Co je nejhorší na Pavlovi Beranovi? Asi kvadricepsy a záda celkově, ale to souvisí s tím, že je nejmladší z tady těch borců. A potřebuje prostě roky k tomu, aby tam mohl ty svaly nabalit, pokud možno ne moc rychle, aby to pořád bylo kvalitní, aby to bylo hezký. Ale hej, aktuálně nedostatečně rozvinutý kvadricepsy a rozhodně hloubka zad. Ale to všechno přijde. To všechno přijde a uvidíme. Nemá vlastně třeba takovou slabinu, jako má Slavoj nebo Lukáš. Milan má možná ještě horší záda než Pavel Beran. Protože u Milana je fakt ty záda veliká slabina. A je to slabina už strašně dlouho. Vlastně v jeho mužské kariéře je právě rozvoj zad jeho slabinou. Dřív to byly možná prsa, možná ruce. Ale teďka určitě ty záda a bude mít strašně složitý, aby to dohnal. Kvůli tomu, že pokud vím, tak on zas tak tolik nezměnil ten trénink zad. A podle mě je to problém právě toho tréninku a pokud on trénink nezmění, pokud tam ta technika nebude trošku jiná, tak ty záda těžko dožene. No a Lukáš Osladil má v podstatě jednu velikou slabinu a to je střed těla, který není líbivý a úplně mu rozhazuje ten flow, ten pocit z toho, jak celá ta postava pasuje dohromady. Třeba to, co má Milan Šádek, když vidíte ho bicep zepředu, tak to právě Lukáš nemá. Není to hezký. To je to, co bude Lukáše držet zpátky vždycky. To je to, co ho nepustí asi do top 6 na Olympii, ale on i tak je historicky nejlepší český kulturista. A to je prostě masakr. Otázka numero duo. Zdarec, nevíš, proč Blessing už netrénuje pod Neilem Hillem? Díky za podcasty a tvoji práci. Rádo se stalo? Nevím. Nevím, v článku na Evolution Bodybuilding se psalo, že to je z hlavy Neila, že Neil se tak rozhodl, že se řekněme Blessing nehodí na to, aby ho Neil připravoval dál. Což je zajímavý tvrzení, je to nekonkrétní tvrzení, ale OK. Podle mě je to pro Blessinga zlý, protože jen těžko bude hledat trenéra a dobrýho člověka zároveň, jako je zároveň Neil, takže uvidíme. Další otázka, co tady máme? Šířka pasu je dána čistě geneticky, nebo s tím může kulturista něco dělat? Nevím. Ale pokud si mám něco myslet, tak si budu myslet to, že šířka pasu je dána tím, jak širokou pánev má člověk, protože podle mě asi nemůžeš pánev zúžit, takže tady to máš jakoby daný nějak geneticky, ale zároveň je potřeba, aby kulturista byl vždycky v maximální formě, protože jenom v takové formě se může zbavit veškerého tuku okolo břicha, okolo pasu, a zároveň je potřeba tu formu ještě trošku podržet, aby to břicho se ještě trošku stáhlo. Což jakoby můžeme vidět třeba na Milošovi Šarčovovi, který nikdy neměl nějak úzký pas, ale když držel formu trošku díl, tak vlastně během té sezony se mu pas trošku zužoval ještě. A těch kulturistů by bylo víc, na kterých bych to mohl ukázat takhle. Ale jakoby je to asi daný geneticky, ale zároveň hej, pořád prostě musíš udělat maximum. Další otázka. Ahoj, zajímalo mě, co si myslíš o Tomáš Coach a jaký je tvůj názor na jeho cvičení. K tomuhle punkovi, který psychicky šikanuje holky, se já asi už víc vyjadřovat nebudu. Vyjadřil jsem se k tomu, tuším, v januáři, lednu loňského roku. V epizodě číslo 19, tady tu si můžete poslechnout. Je to epizoda o tom, Mordory k tréninku a
Hej no, tady ten člověk si mě vlastně potom zablokoval a zablokoval si plno dalších lidí. A je to podle mě velký problém na té slovenské scéně. A tak holky ho mají rády, tak co, já budu hejter, ale hej no. Bral jsem to jako moji povinnost, abych upozornil na to, na co se mě lidi ptali, tak rovnou byla epizoda o tom. Next question. Bude Kai ještě soutěžit? Těžko říct, nemyslím si. Měl by na to vyhrát Olympii. Pokud by zaujel teďka, tak může podle mě vyhrát Olympii v případě, že jeho pás je takovej, jaký byl na jeho poslední soutěži, což byl Arnold v Jižní Americe, myslím. Pokud by ten pas byl horší, tak ne, nemůže vyhrát. Po případě, koho by neporazil. A pokud by měl ten pas horší, tak si myslím, že by neporazil Curryho, Rodena, pokud by Roden závodil. Phila by neporazil určitě, pokud by Phil závodil. Asi by ho porazil i Bonak, možná. A asi i Hady, těžko říct. Ale těžko říct, to fakt jenom spekuluju. Poslední je, že s horším pasem by Kai Olympii podle mě určitě nevyhrál. Nejoblíbenější jeden kulturista. Zkusím promyslet, ale nebudu promýšlet. Antoine Vajan. Postavou, přístupem a tím, co v uvozovkách my dva máme za sebou. Bylo by fajn, kdyby si někdy nahrál epizodu a teďka jsem trošku upustil od touhy nahrávat se zahraničníma hostama, ale možná se k tomu vrátím, možná na to zase budu myslet, uvidíme. Bude zase podcast s Igorem Kopčekem. Podcast s Igorem měl být v neděli, ale Igor se nedokázal připojit na tu aplikaci, kde bychom nahrávali. A jinak vlastně mělo být asi 6, 7, 8 hodin podcastu s Igorem nahráno během marce, ale tím, že jsou vlastně zrušeny kurzy trenéra v Činkane Chambal, kde by byl Igor, tak samozřejmě nemůžeme nahrávat. Mohli jsme vidět Dextra ještě lepšího na jeho vrcholu, pokud by netrénoval tak šetrně. Podle mě Dexter trénuje jako vagina, ale jenom díky tomu může závodit na svém skoro vrcholu ve svých 50 letech. Jsem přesvědčený o tom, že pokud by trénoval tvrdějc, ne šíleně, ale tvrdějc, třeba jako Jake Cutler, tak by byl trošku větší, byl by lepší. Ale ve 43 letech by ukončil svoji kariéru, takže někdy okolo roku 2013. To znamená, že by měl mnohem méně vítězství. V podstatě nebyl by v takové pozici, kde je teďka. V pozici, kdy já o něm říkám, že je to nejlepší kulturista v historii kulturistiky, tím, jakým způsobem dělal kulturistiku. A zatím si stojím, protože prostě nemůžu nikomu říct, že dělej to jako Ronnie Coleman, protože Ronnie Coleman dopadnul hodně špatně. Dělej to jako Phil Heath. Phil Heath si podle mě zničil postavu a hodně lidí ho nemá rádo. Tam jde i o tu věc reputace a Dexter má reputaci úplně úžasnou. Třeba jako Lee Haney, takže jsem moc rád, že to Dexter dělal šetrně. Protože to je ten kulturista, kterým by se měli mladí kulturisti inspirovat. Samozřejmě ne každý má černou genetiku, rozhodně nikdo nemá genetiku jako Dexter, ale Dexter je cesta. Asi tak. Další otázka, kterou asi trošku nechápu, ale přečtu ji, jak je. Arnold Classic tento rok asi padá. Měl by Dexter pokračovat o rok déle, aby završil své rekordy. Tak padnul Arnold v Austrálii, padnul Arnold v Jižní Americe. Takže jestli tady ty Arnoldy, tak hej. Podle mě ne, kvůli tomu, že Dexter se rozhodl sám bez jakýkoliv nátlaku, že ukončí kariéru v 50 letech na Olympii, což je nádherný konec kariéry a je skoro na vrcholu. Pokud by to protáhnul o rok později, tak to nebude lepší, bude to horší, ale je tam teda ta možnost, že vybojuje 30. vítězství ve své kariéře, což je hodnotná myšlenka a ještě hodnotnější skutek, pokud by se mu to povedlo. A je to důvod, hodně dobrý důvod pro to, aby pokračoval. Takže já si myslím, že lepší je skončit letos, ale byla by to možná trochu škoda, ale na druhou stranu nic by nepokazil. Tvá oblíbená Olympie, souboje, příběhy, výsledky, line-up.
Zkusím o tom nahrát nějakou epizodu v budoucnu, protože to není na 5 ani na 10 minut, ale myslím si, že to bude z konce 20. století, že to nebude nic z toho letošního nebo z toho současného tisíciletí. To znamená od roku 2001 dál. Hej. Myslím, že 98 nebo 99. Tam musel bych se ještě projít ty startovky, protože tam to bylo strašně nahuštěný. Až se situace uklidní, bude podcast se osladila, možná, ale nejsem si jistý, protože si myslím, že Lukáš nemůže mluvit, má to ve smlouvě s Evlus, myslím si to, o tom, o čem já bych se s ním potřeboval bavit, aby ten podcast byl skutečný, takže asi ne, ale možná s Beranem. Já už proti Beranovi nic nemám, jako když jsem proti němu měl něco, když byl s Grznárem, protože to samozřejmě ho určitě nemělo rádo víc lidí, kteří ho už teďka rádi mají, a nevím, jestli on nemá něco proti mě. Další věc, nevím, musel bych mu napsat, a já moc nepíšu lidem, se kterýma se neznám, což je určitě jedna věc, kterou dělám špatně, takže je těžko říct. Myslím si, že s Beranem podcast nebude. Se Slavojem, Bednářem, takhle to řeknu. Nikdy v podcastu nebudu mít nikoho, nebo někoho, kdo je sponzorovaný Extrafitem, takže za aktuální situace podcast s Slavojem Bednářem nebo kýmkoliv jiným od Extrafitu nebude, nemůže být, takže tak. Každopádně Slavojem mám hodně moc rád jako kulturistu, protože v loňském roce mě spolu s Lubošem Chládkem nejvíc zaujal právě on. Protože to, jak se jakoby zlepšil, to jsem vážně nečekal, bylo to sakra oživení. Další otázka, měla by být Olympia a Olympiáda v Tokiu zrušena? Tak za mě, jakožto fanoušek, kluk, člověk, který píše o kulturistice, říkám, že ne. Nejsem politik, nejsem majitel nějaký obrovský značky, takže já můžu říct, že ne, protože já na sobě nemám žádnou zodpovědnost. Takže ne, nemělo by to být zrušeno v zájmu sportovců a jejich nemožnosti se připravovat. Myslím, že sportovci chtějí sportovat se závodit, takže pokud by to bylo na sportovcích, tak taky nemělo by se nic rušit. Druhá otázka je to, co je správný, co je morální, co je ten správný krok, aby se nešířila nákaza. Já paniku nezdílím, ale chápu, že ji sdílí svět už globálně, vlastně skoro všechny státy, hodně tvrdě, takže myslím, nebo olympiáda už je asi odložena, jenom to možná není oficiální, a olympia aktuálně je tak daleko, že se to neřeší. Myslím, že olympia proběhne, těžko říct v jaký podobě, i na to je tady asi otázka. A olympiáda, sakra doufám, že bude, protože pokud by nebyla olympiáda, tak je jako fanoušek budu opravdu rozsekaný. Než přijde další otázka, tak velká a aktuální novina, olympiáda je přesunuta na rok 2021, což jsem já vůbec nečekal. Myslím si, že je to historicky první olympiáda, která bude v lichém roce. Zrušeny byly dvě olympiády a tady to je teda olympiáda, která je odložena o rok. Já jsem rozsekaný, jak jsem říkal. A hej no, zkusím si pro vás připravit epizodu s mýma oblíbenýma olympionikama, borcema a možná jednou borkou, který bych strašně moc rád sledoval na té olympiádě, takže hej, maybe coming soon. Každopádně další otázka. Jaké byly podle tebe reálné šance Berana na letošní New York Pro, pokud by přišel lepší než naposled? Nemůžu vědět, a nemůže vědět nikdo, protože to závisí na tom, jak lepší by přišel, o kolik by byl těžší, jako by měl formu. Pokud by přišel lepší jak na Evlos, tak si myslím, že v jakýkoliv sestavě na New Yorku by byl v top 10, což samo o sobě je super. To se nepovede každému. Milan byl tuším na svém prvním New York Pro Open 7. nebo 8. a loni teda 3. Myslím si, že Beran by měl strašně složitý porazit Milana, protože Milan je přece jenom v tady tu chvíli v Americe mnohem víc od těch rozhodčích a myslím si, že by na sobě ještě neměl dost hmoty, hlavně teda na těch nohách a zádech, aby mohli říct, že prostě tam patří do toho prvního vyvolávání a nestrácí tam, protože je hrozně důležitý zaujmout na první pohled,
pokud jste nový a chcete se dostat do toho prvního vyvolávání. A to si myslím, že se málo kdy povede někomu, koho neznají a není z Ameriky. Takže asi hlavně z těch politických důvodů by bylo strašně složitý být v top 5, ale těžko říct. Já si myslím, že by byl na té hranici top 5, což vlastně znamená, že by o něm každý věděl potom. A to je to důležité, to by se mu povedlo. Jestli by měl šanci vyhrát, já nevím, já si myslím, že zatím ne, ale pokud ano, tak bych se samozřejmě radoval. Další otázka, pokud bude Olympia, kdo by měl kromě Bonanka vyzvat Curryho o titul při neúčasti všech velkých men? Pokud tam nebude Hady, tak si myslím, že nikdo. Vzhledem k tomu, že by Krami mě zklamal tím, že spolupracuje s Chadem Nicholsem. Tam prostě nevěřím, že to starým trenérem může vychytat. Protože to je trenér, který má rád velký a nemá rád vysekaný. A to je v případě Ramiho všechno. Takže hej no. Bonac versus Curry. Repete Arnoldu z roku 19. Olympie z roku 19. Znova na Olympii i letos. Pokud Olympie bude. Taková off-topic otázka. Přijímáš klientou? Přijímám holky, klientky. Nepřijímám chlapy klienty, protože málo kdy neberu chlapy, se kterými vydržím díl jak půl roku, protože prostě chlapy nejsou zdaleka tak důsledný jako holky. S holkama se mi mnohem líp spolupracuje, dávají tomu mnohem víc a to je pro mě důležitý, to kolik tomu ten člověk dává. Ne, abych chtěl být nějaký profík, protože já netrénuji závodníky, ale prostě, že ho to upřímně baví. Ne, že to dělá kvůli tomu, aby oslnil na Instagramu nebo posilovně, ale dělá to kvůli sobě, takže chlapy nepřijímám, holky ano. Další otázka od Eriky Zajacové. Doufám, že v budoucnu jednoho z hostů Honza Kalír podcast, která vlastně nikdy nezjistila, jaké byly moje začátky jako trenéra. Já si myslím, že nevím, jestli v dnešní době, ale tak, jak to bylo dřív, tak celkem typické. My jsme si posilovně radili a lidi se mezi sebou radili tím, že jsem byl celkem rychle silný a vždycky jsem cvičil úplně jiný cviky a úplně jinak než jiní lidi v posilovně, tak za mnou lidi chodili a ptali se. Já jsem jim radil, nevadilo mi to. Pak jsme samozřejmě vždycky měli nějakou partu, ve které jsme chodili do posilovny spolu. Já jsem nikdy sparinga neměl, protože tady ta forma trénování mě nikdy nezajímala, ale když jsme byli spolu jako parta, jsme si radili a došlo to tam, že třeba ode mě někdo chtěl poradit. Já jsem jim poradil a oni si tu radu nevzali k srdci, tak jsem jakoby nějakým lidem prostě přestal radit kvůli tomu, že proč bych někomu radil, když já tím ztrácím svůj čas a ten člověk to pak stejně dělá po sobě. A to samé se třeba potvrdilo ve chvíli, kdy jsem někomu zadarmo psal trénink a ten člověk pak vlastně ani ten trénink necvičil. Já jsem dal svůj čas tomu, že vymyslím nějaký trénink, který prostě je z mojí hlavy, je originální a ten člověk ho pak ani netrénuje. Ani z toho neváží. Takže někde mezi tady tím jsem si udělal kurz a potom po nějaký době, kdy už jsem měl fakt dost toho, že si třeba lidi neváží těch rad, tak jsem si řekl, OK, nechám se za to platit. Můžu. Když prostě lidi za to dají ty peníze, tak si toho víc budou vážit. A tak to má být to je něco, co jsem zjistil možná celkem pozdě a je to hrozně důležitá věc, že radit lidem zadarmo, pokud z toho nic nemáte, je hloupost, protože ty lidi z toho prostě neváží a nebudou to pak vlastně dělat. Lidi byli rádi za to, že si platili trénink. Mám kamarády, kterým jsem psal za posledních 8 let trénink možná 30krát. Teďka zrovna jdu psal trénink jednomu z nich, který teďka spíš přesedlal na box a chtěl by tréninky venku a mít tam třeba i věci jako běhání do kopce a trénink s vlastní váhou, něco na výbušnost a tak dále. Takže na to se těším a prostě ty lidi z té původní party se ode mě pořád nechávají psát tréninky, za co jsem strašně moc rád. A pak teda první člověk na coaching, jakoby, který ho nebudu zmiňovat, možná se ho někdy pozvu do podcastu, to byl vlastně můj jediný klient, který kdy bral strojdy ze všech mých klientů. Já jsem udělal velkou chybu na začátku. Já jsem netrval na tom, že si nechá udělat krevní testy. Já jsem mu to říkal, že OK, můžeme a musíš se nechat urobit krevní testy. On to pořád odkládal. Já jsem proto měl hodně dobrý důvod. Ten důvod bylo to, že on měl prakticky, ne, že v té době ještě ne, ale
měl velmi málo tuku na končetinách, ale za to měl strašně moc tuku na středu těla, záda a hlavně přes břicho. Já jsem věděl, že tam je něco špatně, ale on prostě odkládal to, že se nechá udělat ty krvní testy a my jsme to cílili na soutěž, tuším, že Mozolany 2015, to znamená, že teda prvního klienta na coaching jsem měl před 5 rokama, asi tak. Já jsem ho vysekal tak, jak to šlo. On měl vysekaný nohy, záda, ruce úplně šíleně, to byla šílená forma, až na břicho. To břicho prostě na sobě mělo tuk a já jsem viděl, že tam je něco špatně, takže už jsem ho fakt dokopal na krvní testy. My jsme zjistili, že on má nádor na štítný žláze, který se mu teda nakonec podařilo vyřešit tuším pouze za pomoci prášku, což bylo super. Ale my jsme samozřejmě v té době ukončili tu přípravu a vím, že doktor tuším říkal, že to, jak to vysekal, respektive to, jak se zbavil tuku, tak je prakticky nemožný s tou jeho diagnózou. Takže vím, že jsme dělali hodně věcí dobře v té dietě. Vlastně je to jediný klient, který vybral steroidy z těch mých klientů, protože od té doby jsem si řekl, že ty steroidy jsou tak nepředvídatelný faktor, který já prostě nechci u těch lidí řešit, nechci je posílat pravidelně na krevní testy, takže už prostě nebudu trénovat nikoho, kdo bere anabolický steroidy nebo jakoby jiný formy dopingu. A teďka teda mám jednoho klienta, který bere peptidy. Vy ho jakoby znáte, já nebudu teďka říkat to jméno, ale on to potřebuje z toho zdravotního hlediska, protože jeho klouby jsou na tom hodně špatně, má reumatickou artritidu, takže vlastně ty peptidy mu výrazně pomáhají, ať už strávením, nebo třeba se zdravím těch kloubů. Ale všechno začalo prostě trénováním v posilovně. Nenutně trénováním lidí, protože to mě nikdy nebavilo. To je fakt činnost, kterou já si neužívám, protože já nechci být jakoby ničí chůva, já chci, aby každý se naučil trénovat sám, takže spíš jsem hodně dlouho lidem radil zadarmo a snažil se naučit cvičit tak a pak teda si postupně nějaký řekl o coaching. Takže tak a teďka teda se snažím trénovat co nejvíc holek, co nejmín kluků, protože chlapi prostě nemají takový přístup a nebaví mě to s nima. Holky to prostě berou vážně a to je na nich super, že teda aspoň ty, který projdou nějakým výběrovým procesem, protože pro mě je důležitý fakt přímo jenom ty lidi, kteří to budou dělat tak, že mě budou poslouchat, protože pokud za mnou přijde veganka s tím, že prostě bude veganka, tak jej řeknu, OK, já nemám problém s tím, chceš být veganka, ale nemůžeš trénovat pode mnou, protože vím, že to nebudeš dělat tak, jak je to optimální a já se snažím to dělat pokud možno optimálně a to veganství prostě v mých očích není. Ta holka si dělá, co chce, je to její život, ale jakoby ne pode mnou. Protože veganství je podle mě jakoby nezdravý, neefektivní, neúčinný. Je to velmi komplikovaný skládat jídelníček lidem, který chybí teda vegani. Takže hej no, to něco navíc. Další otázka od Kupka Bucka. Ako cvičí teda s kulturisti? Jebu na to, či věš o nějakých, co se snaží rozumně udržet? Já nesleduju lidi na Instagramu nebo na YouTube v poslední době, takže já jakoby nevím. Já mám na Instagramu Šátka a Turka a oba trénují v domácích podmínkách. Milan Šádek má doma asi 100 kg v nachládacích kotoučích, nějaký 20 jednoručky, možná ještě nějaký lehčí, ale jakoby trénuje improvizovaně. Honza Turek má doma tuším jednoručky taky, myslím, že 32,5 a TRX a drtí to s vlastní vahou, takže tady ti dva trénují, ale podle mě hodně lidí se na to vykašlo, protože kulturisti to nedělají kvůli tomu, že je fitness, ale kvůli tomu, že chci nabrat svaly. A když nemůžou nabrat ty svaly, tak si myslím, že vysadí a nebudou trénovat v mnoha případech, ale i nevysadí, což je podle mě veliká chyba. Ale já nesleduju ty lidi na Instagramu, takže fakt nevím. Barbara Labudová se pýta, čo hovoríš na Sergio Olivo Juniora? Hovorím to, že je to skvělý oživení toho světa kulturistiky a fitness. Ten příběh, který napsal letošní Arnold Classic, to, že spolu byli na prknech s Arnoldem, bylo moc krásný. Myslím si, že Sergio je velmi dobrý kulturista, který asi se nikdy nedostane do top 6 na Olympii, protože už má nějaký své roky a už se asi nemůže zlepšovat takovým tempem, ale to všechno okolo, ten jeho příběh, ta jeho presence na tom stage i na té scéně je strašně cool.
A to si užívám, protože ne každý může být nejlepší kulturista na světě, taky ne každý mě zajímá. Tak jako mě třeba nezajímá tolik, co se děje, nevím, okolo Akima, okolo Bonaka a tak dále, tak Sergio mě zajímá. Sergio mě baví, i když mě taky v plno věcech sere, ale to nevadí. Tvůj názor, ako se změní pravidla kvalifikace na Mistr Olympia 2020? Nevím. A nemůžu mít ani názor, protože to je fakt jenom daný tím, i kdy se bude moc závodit, my nevíme. Ale co vím, je to, že vás o tom budu informovat v podcastu, takže sledujte a poslouchejte. A konečně poslední otázka, brutální otázka, otázka, kterou bych vůbec nečekal. Osladil versus Jablonický. To znamená nějaký porovnání dvou nejlepších českých kulturistů v historii, řekněme, aspoň teda na základě úspěchu na Olympii. Jablo má tuším 11. místo, Lukáš Osladil se loni dostal do top 10. Skončil 8. na Olympii, která byla nejlepší, nejhorší možná v historii a hrozně za posledních 30 let, řekněme. Pro každého bude mít tady to umístění jinou váhu, já nebudu tady to umístění zpochybňovat, jenom ho dávám do kontextu, to jak ho budete vnímat je na vás. Každopádně, pokud bychom tady ty borce porovnali po závedle pózy, tak těžko říct, kdo by vyhrál, protože Lukáš by drtěl ze zadu, těžko říct, jak by to vypadalo z boku. Zepředu by určitě vyhrál Jablonický kvůli tomu, že prostě ten střed těla, který měl a celkově ta silueta byla úžasná, tím spíš v jeho nejlepších letech. I vlastně to, jak berou Jablonickýho v Americe, pokud teda se bavíte s někým, kdo sleduje kulturistiku 20 let, tak znaj ho, Miloš Arčev ho miluje, respektive ho kvůli tomu, že dokázal obrovský věci jako kulturista bývalého východního bloku, stejně jako třeba Jaro Horvát. Jinak kdybyste se mě zeptali Jaro Horvát versus Jablonický, tak já řeknu Jaro Horvát. Tady říkám Jablonický, kvůli tomu, že ty jeho úspěchy přišly v době, kdy byla konkurence podle mě mnohem větší a hlavně on měl ty tvary pro kulturistiku lepší, formu dělal taky úžasnou. Ne vždycky, ale dokázal udělat formu, která byla nejlepší na stage. Zepředu tak neprohovaný prsa, ramena, kostky strašně hluboký. Nohy celkem hluboce separovaný, i když ne nějak šíleně, ale bylo to tam všechno. A ta silueta, ještě jednou opakuju, byla neskutečná a ta silueta je hrozně moc. To, jak to vypadá oproti těm kulturistům třeba ze 70. a 80. let, to je pro mě strašně důležitý, protože být jenom veliká hora svalů není všechno. Je potřeba, aby to bylo hezký a v případě Jablonického to hezký rozhodně je. V případě Lukáše to je brutální. Lukáš je kulturista, který výborně pasuje do toho roku 2019 nebo 20. Jablonický kulturista, který pasoval do 90. let a začátku století. Takže zase my tady porovnáváme něco, co je neporovnatelný. A pokud by se mě někdo ptal, tak říkám, že Jablonický byl lepší kulturista. Řekněme, ale Lukáš je úžasný a ty úspěchy mu nikdo neseberá. To je hrozně hezký. A zase je potřeba uvědomit si, že v dnešní době je sice asi menší konkurence, bude o kvalitu, ale ta kvantita je šílená a prorazit je strašně těžký a trvá to dlouho a Lukáš prorazil. Prorazil do amerického sportu a doufám, že z toho ještě chvilku bude těžit, protože si to zaslouží. No a to je teda do dnešních otázek a odpovědí všechno. Děkuju vám za vaše otázky. Doufám, že moje odpovědi byly uspokojivé. Jak jsem říkal, tady to je epizoda, která mě moc nebaví, ale chtěl jsem jí dát ven kvůli tomu, že kdo ví, třeba to pro někoho bude zajímavý a doufám, že teda příště hodně brzo epizoda s hostem, těžko říct, kdo to bude, protože dostat Igora Kopčeka online, aby se mnou nahrával přes aplikaci Zoom, je extrémně složitý, takže možná nějaký olympionik. Děkuji vám za to, že posloucháte, poslouchejte na Spotify, Apple Podcast, Podcast Addict anebo na YouTube a pokud mě můžete shareovat, tak samozřejmě asi nejlíp na Instagramu přes Spotify. Závěrem díky dvěma sponzorům, Foodu Bratislava a Fitness House a do příště.